jsem Nandor a je tady dneska se mnou Chovatel 312. Jo, a dneska jsme si pro vás přichystali týmový Skywarsy nebo Lucky Warsy, to podle toho ještě co si vyberem, nebo v obojí. Já už jsem šel na to, na lobby těch Skywarsů. Takový pírko. No, maj. Si nějak nemač. Ne. Když tak do jiného videa. Příští video bude hide and seek. Možná. Co? Tak jo. Já ho dám do popisku videa, ten jeho kanál. Jeho kanál na ulici. Pojď tady do toho, úplně doleva. Tak jo, když už jsem ten zelený. Kdyby to aspoň měli podle těch vln, ale oni to mají jenom popsaný. Do tohoto týmu se nemůžeš připojit. Ne. Jsem zkusím probugovat. Jsem v červených. Jsem v červených. Tak jdu za tebou. Nejde mi to. Zkus do zelených. Teď to zkus. Jo. Super. Jenom na jednu. Tikety jsou tady jenom na jednu hru, takže to nemá cenu kupovat. Tak pak když tak můžeme dát ještě ty Skywarsy na jiném serveru. Třeba na tom, na... No a co? Ty jsi tamhle. Když tak pak můžeme dát na tom na MC Titan. Jo, mimochodem jsme na Minecraftu. Když tak pak můžeme... Začínáme. Kde jsi ty? Jo, tady. Zlatý jabko. Je. 4 diamanty máš. Mně to nevadí, já mám lepší meč. Já mám přenastavenou hlavní ruku. Ne. Takhle. Možnosti, pravá sledu. Děláš srandu. Co v nich bylo? Ne? Půjdeme na jiný server. Ne, ještě jednu tady. Tak pojď leave. Jo, a to jste mohli vidět sami. Ne. Pojď rychle do nějakého týmu. Pojď do modrých. Ne, on tam teďka nějaký vstoupil, tak... Já jsem tam s tebou. Jsem? Kdo tady vylil tu vodu? To vidím poprvé, že takhle tady je voda. Ach jo, já jsem ji netrefil. Kde jsou tady další čestky? Ne! Já skočil do lávy. Já jsem osel. Ach jo. Tak já tě budu spektrátovat.
Jo, spektrátujem a proto tě vůbec nevidím, tak si tě musím najít. Jo, já tě tam nevidím. Jo, už tě vidím. Tak pak půjdem na MC Titan, ten se mi neseká. Tolik jako ten Minecraft. Já vím. Ale viděl jsem už i lepšího. Ten drak má v hubě čestku. A někdo se k ní zrovna portnul. Si restartuju taky? Nemusím. Byl jsi v té čestce na stromě? Jo, byl. Si děláš srandu. Tak ho použij. Někam. Vidím jako... Tak jo, teďka hraju jakoby ty za mě. Jo. Tak to stojí za to. Tak jo, už mě to za tebe nebaví. Tak se kouknu na ostatní. Ale tady jeden se staví na střed a ten druhý na něj jenom kouká. A jak má ten skin toho diamondového brnění, to je dobrý. Jaj! Já jsem jenom viděl, jak začal padat. Ale jde tam ten druhý. No, on to je spíš druhá. Jo, je mrtvá. Ona má ten sword a diamond bodky. No, to je normální. Běž na ten jejich ostrov, máš tam diamond věci. A enchantované věci. Vážně, máš tam tunu dřeva. Aha. Takhle na jiný server, jestli ten taky začal sekat. Je. Ale já nechci mít kvůli tobě samý copyrighty na šmouly, jo. Stav rychlej. To zvládneš, já ti věřím. Já ti věřákuju. Je. Jo. Já jenom vidím, že ty to nedokopeš. Mě zase začalo zlobit klávesnice. Ten na pedlašku. Si ho prolítnout. Tak nic. Taky nic. Já tady prohledávám jenom česky. A. To. What the fuck. Jo. Jo. Tak to máš blbý. Kolik vás je? Ještě vás je 6.
Aha, tak hra skončila. Vyhráli černý. Si chcípnul. Že jo. Tak pojď na MC Titan. Jo. Ahoj, jsme zase zpátky a tentokrát na MC Titan. A tady budeme dál pokračovat ve Skywarsech. Tak jdem. Co musíš vybrat? Jo. Budeme týmovat, nebo ne? Jakou? Tu mám taky. Protože jsi zlej. Jdeme plate. Tu máš, jsi zlej. Copyrighták vyšitej. Hajzl pápi. Ne. Teď to bude spíš copyright než video. Pojď sem. Chytám rybíky. On tam. Moje Kurňa. Ne! A jo, tam u tebe někdo je. Ale já zkusím. Ne, oni mě tady zabijou. Já už můžu jenom čekat. Na smrt. No, on to hodil přímo do zdi. Už jenom já a tamhle ten nějaký. Ten co zbývá? Nebo co? Tak to jo. Tak už nehraš. Byla se rada. Pak musíme vejít ve finále jenom my dva. Jak by to byla pořádná hra. Snad. On šlápnul vedle. On si vzal od enchantovaný zlatý jabko a šlápnul vedle. A whoop. Takže jsme spolu. Tady to zrovna já nerad, tady je málo bloků na ostrovech. Já tebe ne. Jo, už tě vidím tamhle. Budeme zase týmovat. Jo. Jo. Takhle. Já luk nemám, já si ho musím robit. Bude fakt víc copyright než jako. Co to mělo být? Pojď. Tu chvíli. Jo, já jsem ho trefil. A znovu. Už
Už jenom pár ran a je po něm. Sakra, já jsem netrefil. No nic. Já jsem ho sejmul prutem. A ještě nespadnu. Jau! Teďka mě prutem trefil on. A taky. Jo! Ne, on se k mě portnul, to je hajzl. Ty vole, já jsem dole. Ne. Tak jo, dělej, hone mě pomsti. Pomsti mě. Po do hry, já jsem tam spadnul. Rychle, ještě jeden hráč. Dělej, 3, 2, 1, jo. My jsme spolu. Jo. Tak týmujem. Tak týmujem. On někdo hned spadnul. Máš v tom nějaký věci. Ano. Kým železo. Železo, chleba a 4 rohlíky. Co ti? On tě holí. Hele. Z něho koule, nebo taky víčka si jim tamhle toho. Aha, on se zakopal. Tak. Tak. Tak, tak. Je. Je tady někde crafting table. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Bum. Mám luk. Počkej, nemáš ty irony, co jsem ti hodil? Tak mi dej. Dělej. Já si chci vykraftit ten Iron Sword. Tak na tyčky. Aha. Nic. Poskočil dolů. To je osel. Už jsme jenom my a nějaký titan je... Jo. Jo, a ještě někdo. A ještě nějaký Red Buster. Takže nejdřív sejmem jeho a pak teprve my dva sebe. Máš nějaký bloky? Asi jo. Něco ti musím říct, už jsme sami dva. Víš, jsem ti to takhle řekl. Já myslel, že ještě žije, ale on spadnul dolů. Tak jdem do hry. Aha. Ještě jeden. Připojil se k nám Green Lantern. To jsem nevěděl, že bude vidět. Aspoň, že vedle mě není tak. Tak no, jestli nespadnu, tak jsem vyhrál. Pokud to teda nějak neskazím. Enchantný zlatý jako. A mě začne chodit klávesnice sama a já spadnu dolů. No tak já bych řekl, že pro tenhle díl toho bylo až dost. A že by... No to teda jo. To teda jo. Tak já bych řekl, že tohle bylo... Ahoj. Rozluč se. Čau.